Takže nyní uvidíme poslední 6 družstev dnešní pohárové soutěže a bude to v kategorii seniori. Jak každý víte, seniori mají stejnou vzdálenost jako ženy, tedy 70 metrů čára nástřiku od středu základny, 9 terče vzdálené od čáry nástřiku 5 metrů a středy terčů vzdálené od sebe také 5 metrů. Základna od kádě, hrana od hrany 4 metry, rozběhová čára od středu základny 10 metrů. To jsou parametry pro muže s Ivan Lohlice na honé, kteří si chystají základnu. Já si jenom říkám, jaký čas asi by chlapi chtěli dosáhnout. Chlapi, jaký čas by to měl být? Co byste chtěli dosáhnout? Dodělat, dokončit. Já nevím, jestli chtějí dodělat sami, anebo čas. Takže necháme